čau, já jsem Markvil a máme tady druhý díl z dávání zlatý medaile, se dá říct, v Grónsku. Což je dát na mapě Grónska, já nevím nadkolik to je bodů, myslím, že 22 500, něco takového, 22 000, teď úplně přesně nevím. To je loď. Lodě jsou hrozný, protože ty můžou být úplně všude. Ale já myslím, že lodě jsou většinou jako tady části někde, no. Ha! OK. To je katorkok. Jo. Něco takové, nějak tak se to myslí. Co jsou? Tyčkaři, dejme to sem. Nice, let's go, dakeláky. Tohle je... To bude něco taky tady. Tak ne. Tenhle to je člun. Polar Silker. Dejme ho třeba sem. Jo, OK, tady. Ne. A tady je to kde teda? Jo. Nějaký clavering oil, nebo... A ne, loď, no. Loď, takový člunek, ale... Tohle opravdu může být úplně... kdekoliv. No! Teď je to tam, no, kam jsem, ne, jak jsem tam chtěl dát předtím. Katortok. Kakortok, teda, no to je jedno. Jo, dobrý, to jsou tyčkaři. Tady někde zhruba. Jenom na druhé straně, tohle je Sisimiut. Ale stejně to zase nedám. Ty vole, loď. Já ty lodě nemám rád. To může být nuk, ale... Pochybuju, nice, let's go. Je to nuk, ale další loď. Hele, to jsou tyčkaři. Tamhle byli. Tohle nové lodě, já nechci. Lodě nechci. Ty vole, jo, ale tady se ten čum, myslím, právě tady. Let's go. A tohle je možná Upernavik. Ale spíš ne teda, ale... Není. 15 000! Tyčkaři. Tohle je... No. Já si to nepamatuju, ty vole. Jo, to je, myslím... Tady to? Až tam není to. To je člun, ten by teda zase měl být tamhle, ale spíš ne teda, ale... Jo, je nice. Let's go, to je nuk. Takzvaně kapitální město Grónska, hlavní město, chápe, víš jak? Tady to je tenhle červený. Červený je tady. Let's go. 19 000! No, tam to fakt musí dát. Všechno fakt musí dát. Úplně správně. Jinak to je jako... Tady to je tady. Myslím teda. I to Kortormit.
Nice. Je to on. O ne, to je tady to, to nikdy si prostě nejsem nejsem jistý. Jo a jo, to je ten Aziat, no jo. No, tohle to tady taky mívám, ale já si to nepamatuju. Ale teď jsem to teda strefnul. Teď jsem to tady měl a já si to nepamatuju. Ne. Já si to nepamatuju. A tohle je úplně navyk. Jeden člun debilní. Asi dvě lokace vlastně, no, ale to je jedno. O, ne. Jo, počkej, to bude možná tady to. Let's go. Sice 10 kilometrů je furt jakoby docela jako ztráta, no, ale tak. Tohle je opět úplně navyk. Zatím je ta hra výborná. Jo, to je tady ten člun, ten je tady někde. Let's go. Anuk, Anuk, teď to můžu dát trochu. Počkej, ale ten Anuk někde trochu už... trochu už někde... middle of nowhere. No, já to dám někam sem. Let's go! Já no, tak teď jsem upřímně teď jsem upřímně naštvaný. Já jsem se tady v minulém videu s tím štval půl hodiny, abych to teď dal za 7 minut. Co to má být? Jo, aha. Tak teď jsem upřímně naštvaný docela, ale... Jo, jo. Je to tady všechno docela bronzový, no. Hele, to nějak dám, jo. Tady jsem už teďka v poslední době začal dělat Evropu, tak jsem tady dal nějaký státy na 5000. No, a jinak. Jako já už toho mám dost, no, ale jsou to ty bronzový, to jsou, no, ale můžeme třeba v příštím videu to nějak udělat a prostě to asi jako, a můžeme to nějak hrát, jo, to asi není problém. Ale jenom tady s tím zeleným to mám asi jenom Česka to vypadá, no, to asi jo, no. 10 gold, 10 silver a 46 bronz. No jo, tak se mějte fajn a udeš mi dá zase čau.